Máte rozjetý důležitý projekt, ale tým není sladěný, strategie nejasná a nevíte, kde začít. Tým se hádá o směřování produktu, každý má jinou představu o tom, kdo je zákazník, mezitím běží čas a rozhodnutí nikde. Foundation Sprint je dvoudenní metoda, která vám pomůže srovnat si základy. Rychle se tak sladíte na cílech, problémech, zákazníkovi i konkurenci. Foundation Sprint vznikl právě proto, aby pomohl týmům sladit se na tom nejdůležitějším, než se začnou pálit peníze a čas. To znamená, během 2 dnů si ujasníte, kdo je váš zákazník, jaký problém mu pomáháte reálně řešit, co vás odlišuje od konkurence a jaký přístup zvolit, abyste měli šanci na úspěch. Není to o brainstormingu. Je to strukturovaný proces, kterým už prošly desítky týmů. A funguje. Pořádáme další online školení Foundation Sprintu. Vše prakticky, interaktivně a na vašich konkrétních příkladech. Nepotřebujete žádnou předchozí zkušenost, vším vás provedeme krok za krokem. Podívejte se na foundationsprint.cz, přihlášky jsou otevřené a kapacita omezená. Těšíme se na vás.